Večer plný skečů, písní, ale také historických údajů o divadle. To je jen výseč toho, jak Klicperovo divadlo během uplynulé soboty oslavilo 130 let od svého vzniku. Ten dnešní večer bychom chtěli vlastně představit historii divadla, a to dvěma videoprojekcemi. Jedna videoprojekce vlastně představí takový jako vznik těch budov a jak se ty budovy opravovaly, jak se měnily. A ta druhá videoprojekce připomene takové největší osobnosti Klicperova divadla. Gala večer v Klicperově divadle sledoval plný sál lidí, kteří do východočeské metropole dorazili ze všech koutů. My nejsme tady z Hradce, my jsme z Nové Paky a já učím na gymnáziu na pedagogické škole, jezdíme sem se studenty a jezdíme sem i soukromně a jsme moc spokojení. Je to naše domovská scéna. Klicperovo divadlo spojilo to nejlepší s dobrou věcí. Večer měl totiž charitativní rozměr a výtěžek byl věnován na dobročinné účely UNICEFu. V této tradici chce divadlo jednou za čtvrt nebo půl roku pokračovat. Dlouholetá historie divadla vybízela k přání do dalších let. Přála bych mu hodně inspirace, hodně tvůrčích režisérů, také herců, a aby divadlo bylo i nadále velice oblíbeným místem setkávání a kulturného povznesení nejenom našich občanů, ale z celého Královéhradeckého kraje. Určitě bych chtěla popřát tak skvělé diváky, jako máme teď, protože já si myslím, že to vlastně je to nejdůležitější, protože hrajeme pro diváky a kdybychom je neměli, tak to ztrácí význam. A musím říct, že hradečtí diváci jsou vynikající, jsou vzdělaní a jsou opravdu připravení na to, co my jim dáváme. Opona se v Hradeckém divadle poprvé rozhrnula 24. března 1885 a na programu byla tehdy Eliška Přemyslovna. Za více než 100 let prošlo divadlem nespočet výrazných divadelních osobností.